tam právě ten smysl toho boje za tu energii, aby jsme ji uchovali na tu výrobu toho mléka. Pokud ji tu energii neuchováme, tak naopak si tam vyrábíme mykotoxiny, jedovaté látky, které to zvůře musí detoxikovat a tak dále a tak dále. Z hlediska, pokud budu hovořit o té kvalitě, tak my už se tím zabýváme dost dlouho, o tom taky budu mluvit, ale jsou rád, že tady je pan inženýr Štolpa, s kterým spolupracujeme a on jako jeden z prvních zootechniků přišel k nám s tím, že přešel ze siláže ve Velkém Žlabu na VAK a klesla mu užitkovost o 2 litry. Donesl nám dvě analýzy a ty analýzy byly naprosto shodné a nevědělo se, čím to je, že se přešlo na VAK a užitkovost šla o 2 litry, když analýzy obou dvou siláží, jak ve VAKu, tak v Jamně byla stejná. Na základě tady tohoto jsme udělali potom analýzu stravitelnosti vlákniny. Zhodou okolností paní Osinková, která ty věci u nás v laboratoři dělá, přišla a říkala, ty, to je nějaký divný, neměli bychom to opakovat, jo, je tam rozdíl velký. Tak jsme to opakovali a ten rozdíl opravdu velký byl.